Je právě Štědrý den a v rodině Jugoslava Vavary se všechno připravuje ke štědrovečerní večeři. Tatínek si připravuje rodinný proslov. Lásko mého života, synu mého života, vy dvě jste moje nejoblíbenější bytosti pod sluncem. I přesto, že máme nějaké spory, jsem se rozhodl s váma zůstat. Tak, Ježíšek, takhle, poslouchejte mě oba dva. Lásko, možná si matně vybavuješ ve vzpomínkách, ve své mozkové myšikůře, kterou máš trošičku posunutou, ale to nevadí, protože ty jsi vzešla z dvou takových jako individuí, tvoje matka, tvůj otec, to jsou pro mě perné stavy, jo. Ale to nechci otevírat. My jsme se potkali na Máchově jezeře pod stanem, kde se to trošku zvrhlo, jo. Ty jsi říkala, ne, neboj se, to jsou jenom kobylky a bum, byly to tvoje muňky, ale tak to nevadí, jo. Já od té doby prostě mám vyrážku, kterou si takhle musím, ale co. Rodino, máme Vánoce. Budeme se objímat, budeme se líbat, budeme mít lásku. Jeňo, ty se už začni uklidňovat a začni řešit to pyžmo, protože ty máš to pyžmo hodně intenzivní, budeš potřebovat pod stromeček deodorant, protože tvoje pyžmo mi úplně zajebalo rohovky. Humor. Maminka vaří. A synáček samozřejmě posiluje. Co? To nejde podle mě. Jakože na dvo. Co je, Jeňo? Co děláš? Co tady děláš? Co se děje? Nic, co je? Ty jsi nabušený? Děláš kliky na prstech? Nebo jak to máš? Tak různě. Jak co tak různě? Co to máš za propalý hrudníček? Nemám, co? Bojíš se? Čau, Jeňo, čau. No, máš tě být taky. Au, táta, to bolí. Já jsem boxoval na vojně. Podněte. Aha, jsem byl paragon. Nevidíš, vidíš, nevidíš. Jo, tak boju. Posraný. Jeňa je posraný. Gaga. Nebudeš na mě dělat. Tata? Tata, jsi v pohodě? Jo, nic, já přemýšlím. A to vypadalo, že... Ježíš, prostě. Tata? Ty jsi omdlel? Nevím. Nech toho prostě. Dobře. Tata? Kolik je hodin? No, v pátek. No, vidíš. Mami, tata je divný. Co je? Ježíš, nezdivý furt! Musíš tu matku trošičku takhle, víš? No, dobré. Podívej se, Jeňo, jsou Vánoce, to víme. Já jsem si koupil takovouhle, jakoby, jo, to není důležité. Já jsem se chtěl pořešit jednu věc, Jeňo, hodně svátku. Ty jsi už skoro přes pubertu se dostal, přes tím... Co děláš od dechy? Dobré, táta, ty jsi trápný. Jako unavuju tě, jsem tady navíc, nebo co? Také keci vždycky. Já nejsem tvůj kamarád ze školy. No, dobré. No, tak se mnou neargumentuj. Jo, můžu jít hrát Xbox. Teď na Vánoce, asi. Kdy, teď na Vánoce, ne, asi. No, víš, že Brooklyn, když dělal ty zabijácké pohyby do toho dřeva, že taky měl... Tata, nemluv mi o Brooklyn, jo? No, dobré. Fuj! Tam... Jo, to je matka, dobrá, jsem se lékoval, že jsem viděl ozonovou díru. Víš, Vánoce. No to je humor, tata, fakt. Dívej, jsem si ostřílal ty tady chlupy a mám to takové úplně vyváděné. Tata, ty jsi trápný. No. Tady ty tvoje pubertální móre si miluju. Jeňo, já s tebou potřebuji probrat jednu vánoční věc. Ty jsi ve stavu, kdy ti tady tak jakoby raší jebáky, máš takovou... A co jako, a co, Jeňo, Xbox. A co jako? A proč Xbox teď? Podívej se, jo, já jsem taky sledoval všechny válečníky, typu Ryan, typu všechny tady ty bunkrové nátlaky. Musíš mít silné bicepsy a musíš mít brzlíka. Tady je brzlík, to je takový sval. No. Vánoce! Tvoje matka je totálně zmanipulovaný člověk. Vy jste trápní. To bylo naposledy s tím kabanocem, jo? Čekat mi ho do stanu. Promiň. Můžu jít na ten Xbox? Jo, běž. Co? Jsi normální? Kam teď půjdeš? Jeňo, podívej se. Co po mně chceš? Já ti to teď řeknu a ty nebudeš mě tady pardovat furt, jo? Já ti to jedno všechno vysvětlím. Ty jsi ve stavu, kdy potřebuješ všechny věci už jakoby cítit, jo? Ty už jsi jako batole, které prostě pocituje v něm zvuky, jo? Tady to všechno ví, najednou čichá, všechno slyší. To ty potřebuješ holku, Jeňo, ale hlavně musíš zabít kap... Mami... Dej si odchod, ale dělej. Ne, to... Chceš dopadnout jako já, Jeňo? Ne. Když uděláš chybu, tak se ti stane toto. Dobré. To je chyba. Dobré. To se stane. To jsou ozonové díry. Tvoje matka je ozonová díra. Mami, Pardon, promiňte. Já si myslím, že ta matka teď ona cvičí kundalini jogu. Jo, jo. Já bych potřeboval jednou, aby si zabil kapra. Ne. Jo, ne. Kapra zabiješ. Teď nemáme kapra. Tata. Máme kapra. Teď si říkáš, že není kapr, že došel kapr, že si chtěl koupit kapra, není kapr, došel. Ale ty máš nějakou slovní zásobu úplně rychlou, co? Já ti chci říct, že s kaprem nám pomohl soused Jura. Jura to zařídil. Ne. Jo, Jura, pojď. Teď on je pohlupávý, Jura. Ne, on je z Ostravy. Vem si paličku a jdeme, pojď. Zabij si kapra, pojď, šupinač. To je... Chceš pivo? Nikdy. Jo, víš co, dones mi pivo. Jo? Víš, já chci pivo. Já si ještě sednu, Jeňo, a ty mi ukáž nějaké Brooklyho věci. Ne. Dělej, ukáž mi, co umíš s rukama. Ukáž, já tě budu hodnotit. Špatně. Špatně, ukáž mi to ještě jednou. Ty jsi dělal? Promiň. Já chci hrát Xbox. Tvoje matka je prase. Je. Tak půjdeme zabít toho kapra. Já si vezmu toho desítku a ty pojď. No pojď, já jsem studoval úder otevřenou dlání, abych mohl toho kapra tak i zabít. Pojď, vezmeš si paličku, jo? Jeňo, pozor, tady musíš tak úplně opatrně projít, jo? Jugi, chceš pivo? Drž hubu! Dobře! Dobrý, pojď, takhle. Tata, proč tu... Nic, já mě tam trošku zavadil šourek, ale to nevadí, to se stane. Já půjdu. Musíš jít zadem. Já půjdu. Když si zhodíš ten obraz, tak tě zabiju. Co třeba, jsem tě na palec? Jo. Tak se klidni. Ahoj, táto. Ty se do toho neplej, ty běž... Když zabije kapra, dávej si pozor, tě nekousne. Ale já nevím, kde ta... Víš, to je savec, dávej bacha. Pozor, Jeňo, sklop se. Strejda Jura nám pomohl. Ty si vyřeš ten přeliv na té hlavě, jo? Máš tam, tady ti odumírají konečky toho, tam jak máš ten hodin oddělej. Musíš tu matku trošičku takhle... Vyřeš svoje impotenci, ty imbecile. Nebudu to poslouchat. Pohodě, Jiňo, kapři jsou i agresivní, ty si musíš postavit čelem. Dobré, tata. Tady máš double paličku. Proč dvě? Protože je agresivní, bojuj. Pojď mi, pojď. Tata, ryba je ryba. Dobře mluvíš. No. Já jsem to nikdy nedělal. Pojď, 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 chápe. Tata, ale to není kapr, to je soused Jura. Ježišmarja, Jeňo, šupináš jako šupináš, bojuj. Mám. Ne, bacha, zavři oči. Zavři oči, sused!